Unreal Studios. State-of-the-art broadcast quality services. www.unrealstudios.cz. Je čas přestat být jen gamer. Vezmi to na další level. A buď player. Je-li poklikačku za reální miliony. Nebo RTS-ko, ze kterého se orosíš až na zádech. Tady nejsou žádný cheaty ani peče. Tohle je pro pravý charaktery. Sbírej opravdový expy a začni quest za novou budoucností. Nejen svojí, ale nás všech. Loudni kde jinde CZ. Tak, ještě jednou dobré odpoledne, vítáme vás zpátky. Tentokrát teda už máme za sebou tři krásný Hearthstoneový zápasy, ale máme tady pro vás i trošku něco jiného než právě samý kartičkování. Mám tady vedle sebe dva chytrý lidi, oba dva jsou ze skupiny ČES a pojďme si je představit. Tady vedle mě je Tereza Stuchlíková. Ahoj, Terko. Čau. A tady je pan Jiří Toman. A ahoj, teda. Ahoj, vítej. Ahoj. A já se teda tady s mýma novýma kamarádama budu trošku povídat o jejich práci a o tom, jak vlastně funguje ČES, jak funguje digitalizace v ČESu, jak funguje modelování elektráren a nějaký takovýhle záležitosti probereme. Já jsem sám docela zvědavý, protože mám vystudovanou teda elektrotechniku, takže to jsem vám ještě neprozradil teď, takže já jsem právě nechtěl jak předbíhat, abych nevypadal moc chytrej, ale já právě nejsem v tomhle oboru moc znalej, tak doufám, že mi dneska řeknete spoustu nových věcí a samozřejmě i našim divákům. Rovnou možná začneme tím, že pokud máte jakýkoliv dotazy právě tady na tyhle ty dva odborníky, tak rozhodně nám dejte vědět do chatu, ke mně se to pak hezky dostane přes moje magický sluchátko a já je zkusím ještě tady předat dál a třeba se dozvíte, co byste chtěli. Budeme se bavit teda vlastně o tom, jak vypadá práce tady těch dvou lidí a jak vypadá nějakým způsobem celkově nějaká kariérní, nebo jak vypadají kariérní možnosti hraje v ČESu. Já třeba sám jsem několikrát už uvažoval o kariéře v tomhle směru, tak se aspoň dneska něco dozvím. A pak si možná tady naše nový kamarády proťukneme trošku, jestli něco znají o gamingu, když už jsme tady dneska u toho Hearthstoneového odpoledne, tak mě zajímá taky potom, jestli jste hráči a tak, ale to necháme asi nakonec. Pojďme teda asi k tomu prvnímu tématu, to pro mě asi to nejdůležitější, co teda vlastně děláte, zkuste nám trošku popsat svoji práci, že to je teda digitalizace, že vy jste vlastně teda především z jaderní elektrárny Dukovany, tam je asi nějaký takový to vaše hlavní působiště, že jo, ale jak už jste mi říkali, jak ČES tady působí všude, že jo, a jak to teda vlastně vypadá, co teda je náplň vaší práce, jestli můžu poprosit. Určitě, tak je pravda, že my sídlíme nebo sedíme na elektrárně Dukovany, na jaderní elektrárně Dukovany, ale věnujeme se samozřejmě jaderní elektrárně Temelínu. A obecně naše práce by se dala popsat jako business analytik, ale nemá to nic společného s biznisem, jako s marketingem a prodejem. Ale my jsme vlastně takový analytici všech činností, procesů, všech dalších činností, které se prostě na té elektrárně provádějí. Analyzujeme je a jsme v podstatě krokem do toho biznisového světa té elektrárny a spojujeme to s tím světem IT. Jo, takže vaše práce je vlastně taková nějaká, aby se dalo, řekněme teda, je to ta digitalizace, je to teda za účelem zefektivnění, nebo je to za účelem nějakého jako zdokumentování, nebo co, vlastně k čemu směřujete? Snažíte se teda zlepšit efektivně fungování té samotné elektrárny, nebo aby se o tom třeba mohli jiní lidi dočíst právě pomocí toho digitálního modelu, co je vlastně výstup teda? A obecně tomu říkáme právě jako optimalizace těch procesů nebo to zlepšování, že jako nakoukneme pod pokličku a pod ruce těm lidem, tak jak ty procesy na té elektrárně běží. A snažíme se vždycky najít jako to místečko, kde to třeba zlepšit. A už to zlepšení může jít vlastně rukou v ruce s tou digitalizací, že jim překlopíme ty papíry do té digitální podoby. Přece jenom oběh toho papíru je složitější, než přejdu přes celou elektrárnu a ten papír donesu z bodu A do bodu B. Tak to elektronické poslání je prostě rychlejší. Takže už jenom tohle zlepšení u toho procesu může být velký plus. Říkáš teda o tom vlastně překlopení z té papírové podoby do digitální. Já tohle to znám teda hlavně z prostředí třeba univerzit. Já sám, když jsem teda ještě před pár lety studoval, tak už takové věci jako třeba papírový index, prostě kdyby se zapisovaly známky, to už se prostě vyhazovalo do koše a všechno bylo online. Jaká je teda teďka situace vlastně třeba v tom ČESu nebo v těch elektrárnách? Jak moc se teda pracuje s těma papírovými dokumentama, protože zase jako přece jenom má to i své výhody, že jo? Některé věci asi výrazně lepší teda mít jako na tom papíře, protože přece jenom někdo ti tady přejede magnetem někde, že jo? A je to prostě pryč, takže jak to vlastně jako v praxi teda vypadá, proč nebo jaký je teda třeba procentuální teďka nějaký používání jedné technologie, nebo jestli teda papíry jsou pořád hodně důležitý?
ČES nebo ty naše jaderky, ty jsou jako jsou velký a těch činností a procesů je tam strašně velké množství. A každá změna je, řekněme, náhlá a obsahuje nějaký dopady do různých jiných procesů a činností. To znamená, pokud my chceme digitalizovat jednu část, tak nám nikdy neovlivní pouze a jenom tu konkrétní část, ovlivní to spoustu dalších. Čili udělat takovou digitální změnu na celý elektrárny v jeden okamžik není takřka možný. Čili postupujeme po malých kručkách a kolik toho vlastně ještě nám zbývá, to nejsme schopni odhadnout, protože těch činností a procesů je opravdu takové množství. My, jak říkala Terka, se snažíme spojit ten digitální svět s tou praxí a sami si vlastně zažít tu praxi, ačkoliv třeba nejsme strojníci, nejsme čerpadláři, ale chceme prostě si vyzkoušet tu jejich práci, pochopit ji, abychom věděli, jak je efektivně zlepšit. Jo, já bych si právě představil, že to jako v praxi bude výrazně náročný úkol tohle všechno zdigitalizovat, takže asi máte jako práci ještě na hodně let dopředu, že jo? Myslím si, že to jako není nějaký, že byste to tady projeli a vlastně všechno bylo hotové, ale že to bude téměř jako nekonečný úkol. Nevím, jestli se to napletu v tom ohledu. No a když jsme teda u těch modelů, nějakých samotných těch výstupů, ty digitalizace, já už jsem to mírně nakousnul, ještě než jsme sem šli, mě by zajímalo, když jako takhle vlastně jako like, kdybych se chtěl podívat. Třeba, dejme tomu, mě zajímá konkrétně jedna ta jaderná elektrárna, ten digitální model, jak to vlastně vypadá. Můžu se na to teda najdu to někde a když už to najdu, k čemu mi to vlastně poslouží? To asi není až tak, že bych si připadal, jako že procházím tou elektrárnou, ale asi tam najdu nějaký, jako že tady je nějaký přístroj, já můžu se na něj trochu podívat, že jo, ale jak to teda vlastně vypadá? V tomhle případě já bych doporučil především stránky jaderné elektrárny Dukovany a Temelína, protože každá z elektráren, nejenom ty naše jaderky, ale i ty klasické elektrárny mají svoje informační centra. A tam se dá ať už online nebo osobně domluvit schůzka, kde se vlastně odprezentuje celý tady ten model. Veřejně dostupný, že by to takhle bylo, to asi ne, ale Wikipedii známe všichni a podívat se na model, jak asi teda je nakreslený ty jaderky u nás v Dukovanech nechat v Temelíně, tak je samozřejmě možný. Ale ty naše, řekněme, já bych to nazval produkční modely, se kterými pracují vyloženě pracovníci těch elektráren, tak ty veřejný nejsou z bezpečnostních i z těch technologických důvodů. Jo, takže veřejný jsou spíš takový ty úplně základní věci, které ale mě budou stačit, takže přesně tak. Jasně. Je ale zajímavý zrovna u těch modelů, protože oni ne, že bychom si je jakoby schraňovali, ale jsou především užitkem pro takový situace, protože když si vezmeme třeba Temelín, ten za normálního běhu má hermeticky uzavřený takzvaný primární okruh, to je tam, kde je ten reaktor a kde probíhá celá ta štěpná reakce. To znamená, že je hermeticky uzavřený, takže tam lidi běžně nechodí. A pokud přijde nový nástup a během celého roku, kdy ta hermetická zóna je uzavřená, pokud během toho vlastně přijde nějaký nový nástup a potřebuje se zorientovat v té elektrárně, tak nemá příležitost, nemá možnost, jak se tam dostat, jak tam nahlídnout. Třeba k tomu, nám jsou schopni ty modely posloužit. Jsme schopni projektovat tu elektrárnu, tu dispozici a de facto absolutního laika naučit, kterýma cestičkama se má vydat, pod kterým potrubím podlíst a podobně. Přesně na to chci navázat. To je jako přes tu virtuální realitu. Já jsem si to zkoušela a bylo to hrozně fajn. A právě jsem se přistihla při tom, jak jsem měla ty brýle a šla jsem tou technologií, že skutečně tam byla na zemi trubka a já jsem ji překračovala. Jo. Takže v tom prostoru šlo vidět, já jenom s těma brýlema. Kluci se tomu hrozně smáli, protože já jsem fakt jako reálně šla a najednou jsem se zastavila. A překročila jsem v prostoru prostě nic, ale já jsem tam viděla trubku. A nebo jsem si prostě musela kleknout a líst třeba po čtyřech. Jo. Takže to bylo fajn, že to fakt skutečně člověka vtáhne a připadá si, že na tom místě reálně je. A tady ta virtuální realita, to je teda jak aspoň dostupný? To, k tomu se nějak... Na Temelíně si myslím. Na Temelíně je to dostupný právě v rámci toho informačního střediska, respektive v rámci takový té informační pokusky, která se dá samozřejmě sjednat, tak tam je možnost si něco takového vyzkoušet na určitě nějaký oblasti v té elektrárně. Takže nejlepší je domluvit se, napsat nějaký e-mail, přesně, že bych se chtěl podívat. Oni mě teda nějakým způsobem asi řeknou, kdyby to bylo vhodné. Nebo není to tak, že by měla jako otvírací dobu, kdy tam ty lidi chodí, ale je to fakt jako na individuální. Je to i vyloženě otvírací doby od do, takže tak. Já jsem třeba právě nikdy jako na žádný takovýhle elektrárně nebyl, já jsem možná nebyl dokonce na žádný elektrárně se podívat v životě, což je možná trošku škoda, ale vím, že se hodně často děje právě exkurze a takhle, docela by mě to i zajímalo, no, takže to rozhodně zvážím, mrknu na ty stránky, já jsem právě nikdy ani nepřemýšlel o tom, že by to bylo takhle jednoduchý, takže... Minimálně ty informační centra jsou jako dost věrnou kopií, nebo mají tam věrný kopie té technologie, takže už jenom ty informační centra jsou fajn jako navštívit a i ta virtuální realita na tom Temelíně už je tam dostupná, takže se člověk může i do té technologie podívat aspoň takto.
Ještě mluvili jste o tom primárním okruhu, nebo jakže to bylo ten termín, myslím, že primární okruh teda u toho reaktoru a tak. Vy se třeba dostanete ve své práci až na takovýhle zajímavý místa, já bych tam asi možná ani nechtěl třeba se dostat, ale nebo já teda mám velkou docela důvěru v technologii, jako, že bych se třeba bál lítat letadlem a podobné věci vůbec, já mám jako většinou velkou důvěru v všechno takovýhle, ale na druhou stranu, takže jako samozřejmě je to asi bezpečný, ale to asi zajímavý zážitek, ne? Nebo vy jste tam teda se dostali, předpokládám. Mm-hmm. Určitě. Jak jsme říkali, v podstatě ta naše práce není jenom o tom sedět u počítače za klávesnicí a neopouštět kancelář, ale naopak zjistit si, zažít si, podívat se, zeptat se přímo těch konkrétních lidí, kteří nějakou činnost vykonávají. A jestli je to v tom primárním okruhu, nebo v té primární části elektrárny, nebo sekundární, nebo třeba v té terciární venku, zkrátka vidět tu jejich práci, snažit se jí zefektivnit, protože zlepšovat něco, co si sami nezažijeme, je ještě složitější než to, co děláme běžně. Jo, takže reaktory, kamarád, tam tak každou chvíli. Každou chvíli ne, ale známe se důvěrně. Ale už jasně, rozumím. A to mě zajímalo teda ohledně toho, té práce, jak říkáš, domova, nebo podívat se tam, jak to vlastně teda zrovna v tady tom vašem zaměstnání, v té vaší roli, jak to funguje, jestli teda většina té práce je vlastně to, že opravdu chodíte a zkoumáte ty zařízení, nebo jestli teda potom je větší část té práce to zpracovat nějak, že vlastně co si přijdete, naskenujete, zjistíte, jak to vypadá a pak teda musíte tvořit nějaké ty modely. Já nevím, jak si to mám přesně představit, tak jak to teda vychází? Trávíte víc času právě u těch jako fyzických záležitostí anebo u toho počítače? Je to takový případ od případu, protože jsou situace, kdy spíš ta digitalizace se týká opravdu činnosti a procesů a tam je to relativně jednoduchý popsat, kdo co dělá, jakým způsobem a co je třeba zlepšit. Protože ty vstupy k nám chodí třeba i od těch samotných lidí, od těch samotných pracovníků, chtěli bychom něco dělat líp, tohle nás otravuje, připadá nám zbytečný tisknout moc papíru, když bychom to mohli mít v telefonu, který nosíme v kapse a tak dále. Čili z toho hlediska je to takový jednodušší, na druhou stranu některé ty procesy jsou opravdu velký, s velkýma dopadama do dalších činností a tam většinu toho času trávíme spíš, jak my říkáme, v terénu, mezi těma lidma, kdy to zkoušíme a tou digitalizací neprojde jenom v podstatě ta fáze té digitalizace činnosti procesu, ale potom i to samotné vyhodnocení, protože když někomu něco nasadíme, ve smyslu, doteďka jsme to dělali papírově, podepisovali jsme se, vyplňovali jsme údaje, kontrolovali jsme na zařízení, na přístroji nějaký hodnoty technologický. A dneska už vlastně nemusíme, máme to v tabletu nebo v telefonu a tam to jenom odklikneme, jo. Tak zároveň musíme, řekněme, dohlídnout na to, že nám ty lidi to nebudou dělat na druhé straně elektrárny někde od stolu, ale že opravdu půjdou a zkontrolují si to zařízení, i když to potom odkliknou na tom tabletu. No, ještě mě zajímalo, co se týče té práce, ta digitalizace samozřejmě musí mít i nějaké svoje chyby. Vy jste říkali, že jako teda dost často vám lidi jako dávají nějaký feedback ve smyslu, co potřebují, co by se hodilo ještě udělat. Dávám vám i feedback jako ve smyslu, hele, vy jste udělali takovýhle model a ono to takhle nefunguje, nebo jak často se třeba tohle to stává? Stávat by se to nemělo, samozřejmě, co si budeme říkat, stává se. To je zrovna naše práce, ta analýza. Proto jsme ti business analytici, my musíme zanalyzovat to, jak se to dneska děje. A občas se bohužel sejdeme s tím, že tak, jak je psáno na papíře, není ve skutečnosti jako v praxi pravda. Občas jsou tam prostě nesoulady a naší práci není dohledávat tady tyhle z ty chyby, ale lidsky se na ně doptávat a zapracovávat je do nového modelu, aby to zkrátka fungovalo. Jo, a vlastně ono, každý ten proces je potom proces změny. A když ty lidi do té změny zapojíme a jdeme s nima reálně na to místo, zjistíme, jak ten proces oni dělají a potom jim navrhneme nějakou změnu, tak je fajn s nima pořád jako komunikovat a vysvětlovat si tu změnu, vysvětlovat si, zapojit je do toho a v ten moment oni tu změnu chápají mnohem líp a potom právě od nich přichází, nás ještě napadlo, že by bylo fajn vidět v té digitální podobě ještě toto, ještě tohle políčko, ještě tohle bychom tam chtěli. A oni pak jsou do toho zapojení a vnímají to mnohem líp, tu změnu, třeba té digitalizace. Takže to už je fajn je zapojovat. No, když jsme ještě takhle u těch lidí, tak mě napadá, kolik vlastně je třeba lidí takhle zaměstnaných nebo prostě nějakým způsobem aktivně zapojených do chodu té elektrárny, ať už teda třeba té dukovanské. Nevím, jestli, já teda vlastně ani jako laik nevím, jestli ta dukovanská je větší než temelínská, jak to vlastně teda tady je, ale třeba ty Dukovany, kolik tam je teda lidí, kteří to aktivně nějak jako spravují. Já si pamatuju, když jsem čerpala informace do své bakalářky, kterou jsem psala, tak jsem zjistila, že během odstávky se na Dukovanech pohybuje až 3000 lidí. Jo, aktivně zapojených můžou to jak z firmy ČES, tak i od dodavatelských firm. Takže se tady pohybujeme nějak v tomhle měřítku. Myslím, že jenom na provoze je nějakých 300-600 lidí.
Jo, takže... jo, to jsou třeba čísla, co bych očekával, jo. Že na ten provoz to bude v řádu stovek. 3000 mi přijelo teda jako hodně zajímavý číslo. Mm-hmm. To jsou teda víceméně jako pohotovostní pracovníci, když to tak řekne. To jsou pracovníci, co pracují na té odstávce. V téhle době máme odstávku na druhém bloku v Dukovanech, čili reaktor nevyrábí, neštěpí, turbíny se netočí a tím pádem je tam větší pohyb těch lidí, protože halt je potřeba. Jo, to dělat kontroly, to rozhodně dává smysl, ale na ten nějaký běžný chod jsou to teda řádu stovek a ty stovky. A vy z toho pracujete třeba s kolika z nich teda, nebo vy se potkáte teda s většinou, každý z nich potřebuje něco tam teda nějakým způsobem vylepšit? Každý máme jakoby jinou oblast, já mám oblast zlepšování řízení kvality a tam si myslím, že se pohybuju v řády stovka lidí. Jirka má provozní část, tak tam už je to větší objem, že? Tam už je to mnohem větší objem, tam už jsou to fakt ty jednotky stovek lidí, tak jak říkala Terka, klidně i ty 300 lidí, ale není to o tom, že by jsem s těma lidma komunikoval každý den, všech 300 lidí zhráz, je to o tom, že máme vždycky, tak jak jsme zmiňovali ten primár nebo ten sekundár, tak vždycky máme nějaký technologie, nějaký zástupce, se kterými se komunikuje. Jo, ještě, když říkáš tady nějaký provozní část, to si asi dokážu představit. Řízení kvality, nevím, jestli si to dokážu představit, co to znamená. Jako to je takový docela abstraktní, jestli mi to můžeš malinko objasnit, co to je kvalita. Jako kvalita čeho? Zkusím to na příkladu. Teď jsme třeba digitalizovali žádanky na nedestruktivní kontroly. To jsou kontroly, které se dělají v té technologii. Vznikne třeba nový svar a ten svar je potom potřeba zkontrolovat vizuálně, rentgenem, ultrazvukem. A ti lidi vlastně jdou na tu kontrolu, podívají se na ten svar a řeknou podle té vizuální kontroly, podle toho rentgenu, jestli je ten svar vyhovující. A to je vlastně to, aby ty svary byly kvalitní, aby byly kvalitně udělané, tak se musí i takhle zkontrolovat. A to je ta část toho řízení kvality. Těch oblastí je tam mnohem víc, ale tohle je takový, čím se zabýváme teď. Jo, já jsem totiž, když si představím kvalitu, tak bych si představil, že může být něco jako kvalitnější, méně kvalitní. Tady asi jde o to, aby prostě všechno bylo naprosto kvalitní a neexistuje, že by byla nějaká jako druhá kvalita, ale prostě kvalita musí být na prvním místě. Všechno dobrý. Platí prostě kvalita, bezpečnost, to je na prvním místě. Jo, to je mi naprosto jasný, ta práce s elektřinou obecně je teda jako šílený obor. O tom už jsem slyšel tolik historek jako v tom s tím spojeném, takže to je jasný, tam prostě bezpečnost a všechno tohle musí být na prvním místě. No, možná teda ještě mě trošku zajímalo, už jsem asi pomalu přesuneme k té další části, kde se trošku bych jako rád dozvěděl, jak se vlastně můžu stát váma, když to tak řeknu, jak jste se stali sami sebou, jaká byla vaše cesta teda, jak to teda vlastně proběhlo, že teďka děláte to, co děláte, protože mi to přijde docela zajímavý teda. Těch cest je několik. Já jsem asi taková ta běžná cesta, měl jsem nějakou práci předtím, už mě tolik nenaplňovala, řekl jsem si, zkusím to. Mě totiž vždycky zajímala ta cesta v podstatě od toho uranu až po tu zásuvku, po ten vypínač, po to tlačítko a rozsvícený ty lampičky. Takže jsem si řekl, zkusím to, podal jsem si životopis na výběrový řízení, vyšlo to a v podstatě z nějakého toho nástupu business analytika až po business analytika seniora ve svým věku jsem to dotáhl po nějakých 4 letech přímý cesty na vedoucího skupiny, kde mám pod sebou další business analytiky, kteří pracují ve stejné oblasti. No a pak je tady další varianta, tu by asi popsala líp Terka, protože si ji taky prošla a to je vlastně ČES Experience a trainee. Mm-hmm. Já jsem vlastně nastupovala do ČESu ještě během studií, takže to bylo fajn, že už jsem během studií mohla jako načuchnout k té kultuře v té firmě, mohla jsem si vyzkoušet, jaké to je chodit jako na jadernou elektrárnu pracovat. Já jsem tam nastoupila v rámci toho programu ČES Experience, což je vlastně stáž pro studenty. Je většinou krátkodobějšího rázu, ale právě potom zapracování, potom vyzkoušení si sami sebe, tak je další možnost toho růstu. To znamená třeba brigádně nastoupit a domluvit se vedle možností, samozřejmě škola je prioritou, domluvit se na nějakou docházku. Takže já jsem po 3 měsících tady v tom programu ČES Experience nastoupila na brigádu. Udělala jsem vlastně úkol jednotný záskokový systém pro provoz. Takže já jsem začínala na provoze. Tam jsem potom pokračovala brigádně. A potom se vlastně, nebo v rámci toho zlepšování, ta aplikace těch záskoků prostě není jako super, není prostě úplně ideální tak, jak by měla. A pak právě přišel Jirka a udělali analýzu, že by to mohlo být v nějaké lepší aplikaci. A tak já jsem vlastně navázala kontakt s Jirkou a tady s útvarem, kde jsem nyní, což jsou aplikace a software.
a navázala jsem s nima už jako spolupráci a kontakt a pak právě jsem se taky přihlásila na výběrko a dostala jsem se na pozici trainee, což je zase nějaký jako zapracování, oskoušení se a mělo to být vlastně na rok a už po 3 měsících jsem dostala nabídku na hlavní pracovní poměr teda, takže... A jak bych teda usiloval vlastně o nějakou taky pozici, tak taky můžu začínat jako trainee, nebo kde by byl ten první level, o co bych jakoby teda měl zájem? To je teda nějaký ten trainee, oni si mě jako vyzkoušejí, dejme nějaký úkoly a prostě jak to bude, tak podle toho. Jo, to zkoušení je vzájemný, jako tak jak jo, musíš to, ty sedět v firmě, tak firma musí sedět tobě. A ty pozice trainee jsou myslím si napříč celou elektrárnou, nejsou jenom u nás. Jo, jsou jak na tom provoze, tak i u nás u těch aplikací a softwaru. A je to fajn zkušenost, oťukneš si to prostředí, v rámci toho trainee se dostaneš k vícero jako pozicím, neděláš, prostě nenastoupíš na tu jednu a nepracuješ na té jedné, ale jdeš třeba do archivu se podívat u nás, jdeš se podívat pod pokličku těm aplikacím, tomu softwaru, jdeš se třeba podívat na data, a můžeš si vlastně tím jako proklepnout celý ten útvar a potom v rámci třeba té nabídky na ten hlavní pracovní poměr říct, no mě to nejvíc bavilo v tom archivu s těma papírama, mě to fascinuje, tak chci být tam třeba. No, tak to zní krásně. Takhle bych se přesně představil, že to teda, že to funguje v ideálním světě, tak to je dobrý. Ještě teda, když jsme u toho ideálního světa, tak jak jsi zmiňovala teda ty záskoky, tak to je, záleží na lidech, tak to nikdy nebude ideální, že jo? Nikdy neuděláš perfektní. A ještě teda u toho trainee dostanu za to teda zaplaceno, jak to vlastně funguje? Tam, nebo dostanu jenom nějaký, že mě tam jako přivítají, ubytujou, něco v tomhle smyslu, nebo jak to vlastně chodí? Ne, ten trainee to je normálně jako pracovní pozice trainee a není to přímo pozice jako business analytik, ale to pozice trainee a jsi za to normálně zaplacený, máš tam všechny benefity, které jsou vlastně v rámci už jako i normálního hlavního pracovního poměru a je to spíš jako nazvaný právě kvůli tady té zkušenosti, že nenastoupíš na pozici, kde bys musel být 8 hodin denně pracovat a vlastně nevědět, do čeho jdeš, takže to trainee je fajn, že si vyzkoušíš těch pozic a té práce víc. Jo, takhle. No, tak to zajímavý. A kdybych teda na tu pozici se chtěl dostat, tak jaký jsou teda moje předpoklady? Asi nevezmou úplně každýho, že jo? Kdyby přišel nějaký náhodný člověk z ulice, tak asi neřekne, hele, já budu dělat traineeho a pak si vyberu nějakou práci, že jo? Kde jsou teda nějaký ty hranice? Já jsem teda, jako jsem bakalář teda, ale třeba samozřejmě čím vyšší titul, tím asi bude to zajímavější, že jo, pro ně. Jaká je teda situace? Vy jste teda vystudovaný v oboru vlastně, nebo ani ne? Nebo jakým způsobem jste to třeba začínali vy? Já mám vystudovanou informační management. No, vzhledem k tomu, že jsi říkal, že jsi dělala bakalářku, nebo co to bylo přímo o elektrárně, tak to asi ten směr bude jasný. Ano, takže já jo, ale Jirka... Já jsem víceméně taky vystudovaný v oboru, ale já mám teda jenom bakalářský studium s tím, že teď ještě během práce si dodělávám ten inženýrský titul, abych měl splněno. A jinak k tomu trainee bych možná doplnil to, že predispozice určitě v první vlně bych kouknul na grain.cz. Tam určitě budou všechny volné pracovní pozice nebo i tady tyhle trainee pozice vypsané. A v druhé vlně třeba u nás v té naší, řekněme, útvarové skupině ani tak nenahlížíme na to, jaký je tam titul v konečném důsledku, spíš aby člověk uměl analyticky myslet, měl selský rozum, protože ta naše práce, jak jsem říkal, z části u počítače, ale z té někdy i větší části je v podstatě práce s lidma, komunikace s lidma. Čili je důležité, aby ten člověk uměl prostě selsky rozhodovat a stát si za svým názorem, pokud je o něm pevně přesvědčený, že je správný. Dobře, takže napíšu do prohlížeče kdejinde.cz a potom teda si mě někdo jako zavolá a stvorklepnou si mě, nebo jak to chodí? Já jim asi pošlu nějaký životopis, že jo, to je jasný, tak. Pak si mě někdo pozve na pohovor a ten rozhodne. Tak takhle zhruba. Víceméně dalo by se tak říct, ale to trainee je opravdu dělaný takovým trošku netradičním způsobem, to znamená, je to, tak jak říkala Terka, víceméně zkrácený úvazek na jeden rok, kdy si seš schopen vlastně projít jednotlivýma oblastma, vyzkoušet si, co tobě sedí. Není to jenom řekněme zkouška od firmy k tobě, ale je to i tvoje vlastní zkouška sám pro sebe, aby si zjistil, jestli ti něco sedí nebo nesedí, jestli tě něco baví, protože my se obecně řídíme tím, děláme to, co nás baví, v práci trávíme třetinu času dne, že jo, třetinu v práci, třetinu doma, třetinu spánkem, tak je prostě fajn
si to užít, je fajn, když tě to baví. Jo, je mi jasný, že za těch pár měsíců se asi na tom člověku pozná, jestli to chce dělat dlouhodobě, nebo jestli si tam přišel jenom proskrábnout pár peněz. Ale už hlavně to poznáš sám, jestli tě to baví. Jasně, no, jasně, pak ten člověk, jo, chápu. No, co jsem se ještě tak chtěl poptat tady k tomuhle směru? Ještě jsem měl spoustu nápadů. Já bych možná ještě naťuknul jednu věc, protože my jsme se bavili o těch žádankách na nedestruktivní kontroly, který komentovala Terka. A určitě bych zmínil ještě, protože jsme mluvili ještě o 3D modelech, a ještě rád bych zmínil takovou, řekněme, novinku, kterou máme zavedenou zhruba rok a půl na našich HDRkách. My tomu říkáme ve zkratce mobilní podpora. A v podstatě, protože ty jaderné elektrárny jsou na první pohled, na fotce to tak nevypadá, ale jsou opravdu obrovský. A my se snažíme pracovat s neefektivním časem. Když se řekne neefektivní čas, tak si člověk představí ledat co, ale pro nás neefektivní čas je právě třeba cesta z jednoho konce elektrárny na druhý. A pokud jsme v době papírové a potřebujeme podepsat protokol nebo podepsat nějaký další list třeba pracovního postupu, a potřebujeme to od člověka z jednoho konce elektrárny na druhý, tak nám to zabere spoustu času, než dojdeme tam a zase zpátky, než si nachystáme ty papíry a podobně. My jsme šli tou cestou té digitalizace formou právě těch mobilních zařízení, tabletů, telefonů, nějakého webového prostředí a digitálních podpisů, a jsme schopni si tyto informace posílat napříč celou elektrárnou, řekněme, na lusknutí prstu. Obrazně, periodicky s tím jsme schopni, protože máme digitální data, a ne papírová data, jsme schopni provádět různé kontroly konfliktů, jestli můžeme provádět činnost za podmínek, že jsou jiné činnosti splněné. Čili ten proces a ty navazané činnosti jsou opravdu něco obrovsky enormního, složitýho. Zanalyzovat to, zrealizovat to bylo něco ze začátku nepředstavitelného, ale povedlo se, bavilo nás to a doufáme, že nás to bude zase x let táhnout dopředu. No, jako tady ta redukce té byrokracie je super. No, já si dokážu představit, že jste si říkal, že vlastně teda dělá se hlavně v těch Dukovanech, ale ten ČES má sídlo teda v Praze, že jo? Takže když tam jsou nějaký tady mezi tím pohyby, tak to asi výrazně usnadní některé záležitosti. Já jsem zrovna taky nedávno podepisoval nějakou smlouvu a bylo to takovým stylem, že jenom tam bylo vytvořil jeden člověk, o 2 minuty potom podepsal jiný člověk v jiném městě a o další 2 minuty potom jsem to podepsal já ve 3. městě, stovky kilometrů dál, prostě je úplná pohodička, nemusel jsem nikam jezdit to podepisovat a je to jako super, že tady jo, a potom, když si to popíšeme, musí šetřit spoustu času. No. Tak ten proces podepisování, který běžně trval třeba týden, protože nám ty papíry museli putovat z jednoho města do druhého, do třetího, tak takhle jsme to zvládli za několik minut a ušetřili jsme neefektivním čase 6 dnů a 23 hodin. No, to je dobře. Já doufám, že to takhle funguje ve všech společnostech, se snaží teda světlit tím směrem. Jsem rád, že teda často takhle jede příkladem. Ještě mě zajímalo, tady jsi předtím zmiňoval, že ještě pořád studuješ, jak to teda vlastně zvládáš, jak to funguje. Ty teda máš nějakým způsobem, studuješ normální školu, že jo? Není to jako, že by tě nějakým způsobem práce dávala příležitost studovat, ale dává ti jako prostor studovat, ale nedávají ti že ty jsi vybral sám, co budeš studovat vlastně, ale oni ti jako. Jak to teda vlastně funguje s tím časem na studium? Je to náročný, co si budeme povídat, ale ČES mi umožnil v podstatě za podmínek, když splňuju svoje pracovní povinnosti, čerpat jakási studijní volna, která můžu čerpat právě na studium, ať už kombinovaného studia tady v Brně, anebo formou samostudia třeba doma. Jsou tam nějaké podmínky samozřejmě, ale důležité je to, že jsem schopný pracovat a zároveň studovat. Jo, a zvládáš to teda dobře? A je to náročné, je to na úkor i mýho volného času, ale samozřejmě, že zvládám to zatím. Jo, tak to je hezký. No. Já jsem právě taky uvažoval, že ještě někdy časem bych třeba zvažoval nějaký další titul, ale jako samozřejmě, kdybych teda nastupoval, tak to by asi nebyla úplně ta priorita. Ty jsi tam udělal kolik let, než jsi teda potom nějakým způsobem rozhodnul ještě třeba takhle s tím titulem nějak pohnout? Vhodný třeba jaký ty 2-3 roky nejdřív se jako soustředit na tu práci a jako určitě neuvažovat, že bys u toho studoval hnedka po nástupu, že jo? Ale ono obecně i ten trainee je vlastně dělaný na rok před tím, než se jakoby standardně ptáme, budeme, nebudeme pokračovat a tak dál. A opravdu to trvá nějakou dobu, než se ten nově příchozí člověk zorientuje, ať už v té jedné elektrárně Dukovany, nebo v té druhé elektrárně Temelín. Přece jenom i technologicky, i těma činnostma a procesama se trošku odlišujou. A já jsem u ČESu byl třetím rokem,
před tím rokem, když jsem se rozhodl, že bych si rád ještě teda dodělal ten inženýrský titul a začal vyjednávat tady o těch podmínkách. No, možná ještě doplním, že vlastně já jsem nastupovala na tu pozici trainee, když jsem ještě studovala poslední ročník svého inženýrského studia. Takže já jsem to právě měla tak, že jsem fakt jako nastoupila a ještě mi dobíhalo to studium. Takže i tady jako byla podpora, abych to studium už dokončila, takže přišly úplně stejné podmínky, jako máte Tírka. Takže nemusíš být v ČEZu 2 roky, aby ti tohle umožnili, běž si dostudovat inženýra, ale když už tam jako takhle nastupuješ, tak seš na té pozici trainee a můžeš si dodělat i to studium, takže i při nástupu už se s tím takhle dá jako když počítat. To nějak dává smysl, no, tak jasně, rozumím. Možná ještě mě tak zajímalo obecně k elektrárnám, když jsme teda byli teďka hlavně u těch Dukován a obecně tam, tak kolik třeba jste navštívili obecně elektrárny, nebo se soustředíte na ty jaderný, nebo jak to vlastně u vás je, jak se ta práce teda se rozšiřuje, jestli vás vlastně ČES využívá i k tomu, abyste třeba dělali nějaký další? Neřekl bych, že nás ČES využívá, ale my jsme v podstatě... Samozřejmě dobrým. Jasně. Celý ČES, nebo říká se tomu skupina ČES, tak je rozdělený do několika divizí. A my spadáme pod divizi takzvaný jaderný energetiky. To znamená, my máme opravdu na starosti ten náš Temelín, ty naše Dukovany, ale zároveň v rámci naší skupiny nebo našeho útvaru máme i kolegy z těch, říkáme tomu klasiky, z klasických elektráren, se kterými komunikujeme, scházíme se a vyměňujeme si zkušenosti a znalosti. Čili i ten náš útvar v rámci divize jaderné energetiky spolupracuje i s těma klasikama. Já teda osobně musím říct, že jsem byl pouze na jaderkách, ale doufám, že se to brzo změní. Jo, já bych si právě představil, že když už ta digitalizace, že tam bude právě napříč tím časem několik lidí, co to dělají, že? Ale vy jste teda fakt jako tak, máte ten vlastní tým a ten se zaměřuje na ty jaderky a to celý spektrum těch lidí, co třeba to digitalizují, tak vlastně se ani třeba neznáte nutně úplně všechny, ale... Víceméně je to tak, na druhou stranu ono opravdu ta klasická a ta jaderná energetika jsou trošku odlišní. Jo? Na té klasické energetice tam se asi, řekněme, nějaký radiační dopady nebo radiační kontroly neřeší a to je celý jedno odvětví samo od sebe, čili my zkrátka v rámci divize jaderné energetiky se opravdu zaměřujeme na ty jaderné elektrárny s tím, že máme povědomí o těch klasikách a máme tam svoje vlastní kolegy z vlastní skupiny a vyměňujeme, jak jsem říkal, zkušenosti, znalosti. Jo, a tady té práce bude asi trochu víc u těch RR, která tam je prostě nejvíc jakoby, těch úhlů, jako, co se dá řešit. Je tam teda, víc činností procesů, ale práce je všude stejně. To je asi taky pravda. A když jsme teda u těch elektráren, nějaký číslo, kolik jich vlastně v Čechách je, nebo jak to vlastně teda celý funguje? Já teda mám trochu představu, ale kdybych tak měl jako se porozlídnout, kdybych chtěl dát na nějakou elektrárnu, nebyla by to nutně jaderná, kolik jich třeba najdu takových, který nabírají, nebo dalo by, jestli takovýhle informace teda nejsou moc složitý, takže to je takové trošku... Moc složitý nejsou, jako ale... Takový šílený dotaz trochu, já vím, že to je... Ale jakou šanci mám teda se vlastně podívat i jinam, než na ty Dukovany, když jsme, tak spíš, abych to zjednodušil, tady jsme se bavili ta odpověď bude asi rychlá a jednoduchá. Kde jinde CZ, tam je souhrn všeho. Jo, že kousek od Dukovany, Dalešická přehrada, elektrárna, tak tam má taky svoje informační centrum, která se dá navštívit, je to vodní, jo, takže není to jaderná, je to vodní elektrárna, dá se tam taky jít v rámci toho informačního centra. Já si myslím, že i ty klasické, jako tepelné elektrárny určitě taky budou mít svoje nějaké informační centra, kam se dá zajít minimálně podívat jako návštěvník a zjistit víc informací. Dobře, tak já si pozjišťuju. děkuji. No, co bychom ještě mohli probrat, co se týče elektráren? Máte ještě nějaký téma, který byste s náma rádi sdíleli? Nebo mám zkusit na vás nějaký naše téma zase? Nebo jak jsme na tom? Tohle téma už snad jenom takovým obecným uzávěrem, takový závěr na závěr. Je to rozmanitá práce za sebe a myslím si, že i za Terku můžu říct, že nás to neuvěřitelně baví. Je to náš koníček, zároveň i práce a je to opravdu zajímavý, minimálně pro ty z vás, který to zajímá, ta energie obecně, nebo třeba, jak jsem říkal, ta cesta od Uranu až po světýlko, tak určitě stojí za to se podívat na webovky, zjistit si nějaké informace, nakontaktovat nás a jsme otevřeni jakýkoliv další diskuzi.
Jo, a mně se líbí, že to teda vypadá, nebo vypadá, ono to tak určitě i bude, že to je prostě fakt práce, kde se věci dělají pořádně, to já mám rád, to jako já jsem teda hotně v tomhle tom, že vždycky jako se snažím věci až dotahovat až moc, možná do konce, ale aspoň tohle je teda obor, kde to je vlastně jako žádoucí, takže to by se mi na tom hodně líbilo. Takže mě tohle to jako rozhodně oslovilo, doufám, že i nějaký naše diváky. Nevím, jestli teda někdo by se chtěl něco zeptat, když tak kdybychom měli k tomu jakoukoliv informaci, tak můžeme to ještě probrat, ale co se týče teda her, jestli se k tomu můžeme mírně přesunout, jestli tak smějete, teda, tak že máte obavy z mých dotazů teďka? Já jo. Tak začneme úplně teda těma počítačovýma hrama, ale možná můžeme se trošku i nějaký deskový hry a podobné záležitosti. Co vy teda ve volném čase? Nějaký počítačový hry zapnete někdy, nezapnete? Je to spíš ta práce na počítači a potom koníčky jinde, nebo jak to máte? Přesně tak, u mě to tak platí. Já teda hry na počítači nehraju, takže... Ale ty deskovky, ty jsou mi blízký, takže tam pak se můžeme bavit i spolu. Tak to můžeme, to můžeme. Ty mi jsou taky velmi blízký, teda. Takže tak. No, já jsem si svoje období počítačových her samozřejmě základní střední škola užil. Ze střední a obecně z té první části vejšky už jsem nějaký ten rok pryč, takže pak už to byla spíš práce a protože jsem muzikant, tak to je můj druhý koníček hned po té práci, takže já spíš střídám tu práci, muziku, ten osobní život, ale... Za sebe, jestli něco můžu vyzdvihnout, tak spíš než počítačovou verzi, tak mám rád Magic the Gathering, takže v papírové verzi vždycky si rád zahraju. Tak to vlastně seš tady na Hearthstone správně, to je velmi podobná hra, i když samozřejmě, pokud seš jako vášnivý hráč Magicu a Hearthstone třeba nikdy moc nehrál, tak je to asi jako trošku skok do dálky, ale jako... Je jo. To trošku jiný, ale já jsem teda taky přešel z Magicu původně a taky jsem jako vyhrál tyhle ty hry hodně, ale teď už jsem hodně teda v tom digitálním světě. Ještě tím, jaká je teďka situace, tak je lepší všechno hrát z domova. Bohužel teda, já samozřejmě s Magicem se dal hodně cestovat a ta hra taky byla v tomhle tom super. Jsi říkal, že jsi muzikant, co muzikuješ? Rockovou hudbu. A hraješ na nějaké nástroje teda? Hraju na nástroj basovou kytaru. Basovou kytaru. A nemáš ji sebou? Sebou ji nemám. Že bychom dali hned nějaký představení. Tak příště. Příští semestr, jo? No, ne, tak se nesporně. Tak se budeme těšit. Co ty deskový hry teda? Já tam, hnedka jsem si vzpomněl na jednu deskovou hru. Znáš deskovou hru Vysoké napětí? Neznám. Neznáš to. Ale asi bych měla. To je jedna z teda, ale fakt jako by těch... All time best, řekněme, myslím, že to je německá hra a dostala spoustu nějakých ocenění a je fakt teda zajímavá. A myslím, jako je to taková hra, řekněme, pro náročnější hráče teda. Není to takový, že tam nějaký prší, že tam plácáš kartičky, ale je to hra, která fakt vyžaduje trošku přemýšlení. Tak doporučuji. Dobře, tak to je taková díky. Krásně tematická, myslím, že to je, myslím, že německy se jmenuje Funkenschlag a rozhodně vyzkoušej. A co teda mi doporučíš ty? Ty brňo, tak já jsem spíš na ty jako klasické hry, právě tady v tom stylu jako prší. Teď jsem si koupila Co na to Češi jako v deskové hře, takže nevím, jako jestli to bude mít úplně úspěch. Takže party hry, ano. Znáš z party her třeba, přemýšlím, jak se jmenuje. Od českého, můžu si nežít, jestli znáš českého autora Vláďo Chvátila, jakožto tvůrce her? Ne, neznám. A jeho jedna z nejslavnějších her se jmenuje Krycí jména. Tak to znám. Tak to vymyslel Čech, to je takový zajímavý. A je to teda podle mě jedna z těch takových top i party her, tak to třeba... Pokud třeba v chatu neznáte Krycí jména, tak hrozně doporučuji, už jenom protože to vlastně vymyslel tady český borec, který, já jsem se s ním dokonce osobně viděl, je to takový moc fajn člověk a má teda spoustu těch her na svém kontě, myslím, že když si vyberete cokoliv od něj, tak super. Tak třeba tak, no. A party hry obecně. Já se tam musím přiznat, že já jsem taky vždycky jsem hrál takový ty šílený složitý hry, jako třeba Vysoké napětí, ale taky poslední dobou, jak jsem se jako začal věnovat profesionálně těm kartičkám, že jsem vlastně vždycky celý den prostě přemýšlím, jak udělat nejlepší prostě tahy a tak. A potom už jako, když bychom si chtěli dělat nějaký hry, tak mnohem radši taky hraju už jenom ty party hry, taky jsem se k tomu takhle spíš jako nakonec. Myslím, že to je úplně ten stejný důvod, že vlastně když pracuješ celý den nějak jako hlavou, tak prostě potom už chceš hrát něco, kde jenom tak jako říkáš náhodný slova. Někdo se tomu zasměje. Takovýhle typ hera je to úplně jako lepší. No. Jo, ale jako když bavili jsme se o tom v zákulisí, že když jsme sledovali tady ty hry jako na tom počítači, jak ti kluci to hráli a jak to hlavně komentovali, to tě tak strašně vtáhne do toho děje. To je prostě, když se komentuje hokej, tak
ti komentátoři, prostě jak to prožívají, to ti úplně vtáhne, i když tomu, já jsem tomu vůbec nerozuměla, ale já jsem normálně fandila jako s nima, úplně wow, jo, pojď do toho. Bylo to jako super takhle. Jo, jako za mě zase super, co je tady na tom. Třeba, že ty kluci, který tady dneska máme jako ty 4 finalisty, tak je prostě... Na nich je jasný, že v té hře jsou dostatečně dobrý na to, aby ukázali, že už mají prostě celkově to analytické myšlení a podobně. A zrovna třeba těm 4 finalistům bych se nebál doporučit, abych zkusil nějakou kariéru, jako třeba máte tady vy, protože to je za mě úplně přesně to, jak to dává smysl. Já znám spoustu jako hráčů, kteří přesně mají kariéry v těchto těch jako místech, anebo naopak teda i lidi z tady těch míst, kteří šli jako nějakou kariérou, ať už hrát prostě třeba právě tady Hearthstone nebo nějaký jiný hry, ale já taky, jakoby vlastně moje práce v tom, když se snažím být profesionálním hráčem, tak jak dělám furt nějaký tabulky, prostě počítám si nějaký pravděpodobnosti, co kdy a nějaký statistiky analyzuju. Myslím si, že to by jakoby v tomhle to má hrozně moc společného, ta práce i s tou zábavou v podobě kartiček. Takže tady máme zrovna dneska přesně ty borce, kteří tohle to umějí, takže já se nedivím, že jim fandíš. Jo, a to, že tady my jim ještě zafandíme s tím komentářem, ten komentář k tomu, to už je. Uvidíme to jsou ty znalosti léta praxe. No to, my si k tomu povíme svoje, ale uvidíme za chvíli vlastně, kdo to dneska celý vyhraje. No. Máte nějakého favorita, nebo vůbec dneska nesledujete? Vím, že my jsme se tam vlastně bavili, bude tam ve finále Eiichi a Norvis, že? A jsme se bavili, jak Norvis tady občas nám dělá nějaký problémky, jak třeba někomu neodpoví, když po něm chce fotku. Dochvilnost je taky důležitá. Naopak, ale že je to vlastně náš asi nejlepší hráč v tom turnaji, takže... Co vy upřednostňujete to, když je někdo jako vlastně hrozně dobrý, ale občas třeba, řekněme, nedochvilnej a podobně, anebo byste fandili tomu druhému klukovi, který je takovej, řekněme, jak ho popsat vlastně? Profesionál? Právě, že menší profesionál. Menší profesionál. Právě, že menší profesionál, ale víc si tu hru, řekněme, užívá. Mm. No, je to, já bych to asi řekl, je to přesně to, co vlastně děláme, práce s lidma. Všechno to odvíjí nějaká motivace, nějaký chtíč toho něčeho dosáhnout za nějakých podmínek. Čili upřednostňovat, to bych asi za sebe jako nedělal. Já bych se spíš snažil s těma lidma nějakým způsobem pracovat, abych je motivoval na tu stejnou úroveň, být dochvilní, být profesionální a tak dále. Takže prostě dneska vyhraje ten lepší. Přesně tak, oba dva jsou borci. Na tom se shodneme. No, přemýšlím, jestli bych vás ještě měl potrápit trošku s těma herníma otázkama, ale... Dokud tu jsme. Tyjo, co bych na vás tak zkusil? A jako na oblíbenou počítačovou hru se asi ptát teda nemůžu. Já jsem jako hrála tak před 15 lety strategickou hru Scooby-Doo, tak jestli se to počítá. Strategická hra Scooby-Doo, to zní hezky teda. Řešili záhady, no, se Scoobym. Jo, my jsme taky jako... Ten čas jako taky jsem hrával hodně takových strategických her. My jsme vždycky hrávali takový rybičky a vždycky řešili takový hlavolami, to bylo dobrý. No. Plavali rybičky a byly zapadaný nějakýma věcmi a museli to posouvat a dostat se o tamtu. To je přesně taková krásná strategická hra. A ty jsi říkal, že jste měl nějaký taky svoje herní období? Taky jsem měl herní období. Tak ty mi řekneš svoji oblíbenou hru. Je, oblíbenou hru. Já mám oblíbený her několik. Já jsem si prošel od původního Warcraftu jedničky, dvojky, trojky až po Vovko. No vidíš, tak to seš tady správně dneska. Simulátory ve smyslu World of Warplanes, World of Tanks, War Thunder. Určitě asi to poslední, co jsem si zahrál, co jsem si fakt užil, Kingdom Come Deliverance. OK, to je česká hra, veď? To je česká hra. Jsme se o tom včera bavili s jedním kamarádem, že já jsem si nemohl tuhle hru ani vyzkoušet nějak, nebo neměl jsem na to nějak moc jako čas, příležitost, ale jo, to je taky jedna z věcí, kterou bych si měl možná dohnat. Děkuju za tip. Určitě, jenom doporučuju. Když jsi říkal teda Warcrafty, tak my teď máme takový horký téma. Vlastně v Hearthstoneu vyšla nedávno taková nová karetní sada a téma té sady je Aliance proti Hordě. Myslím, že Terky se asi ptát nebudu, protože... Přesně, ale mluvíš. Ty seš členem které z těchto dvou stran? Za Hordu život položím. Je to tak, jo? No tak... Jo, to slyším ten jásot z naší produkce až sem. Dneska jsi tady dělal hodně kamarádů. Za chvilku jsem u vás. Tak to je krásný. Takže oblíbená hra, ale teďka už je tvoje oblíbená hra, teda samozřejmě digitalizace. Přesně. Je mi to jasný. A tak to je skvělý. Já bych taky chtěl být jenom v takové pozici, že moje oblíbená hra bude to, co dělám takhle jako pro živobytí. To je super. To ti gratuluju vám oběma. Děkuji. Tak jo, tak já bych to asi pomaličku už uzavřel. Já vám ještě jednou děkuji, že jste přijali naše pozvání. Myslím si, že to bylo hrozně zajímavý. Připomenu teda kdejinde.cz. Já se tam budu podívat určitě. Tak třeba ještě někdo se mnou. Třeba někdo z vás bude můj kolega někdy v budoucnu. A ještě jednou díky moc. Kdybyste chtěli nějaký slova na závěr pro naše diváky, tak.
No my děkujeme za pozvání, děkujeme za skvělý rozhovor. Myslím si, že jsme si ho užili oba a budeme se těšit zase někdy na viděnou a slyšenou. Mm-hmm. Tak jo, děkujeme moc za pozvání. Malý slovíčko na závěr, nebo spíš na závěr, možná o tom, co bude, protože tohle to jsme sice vyřešili a doufám, že jste se rozhovor s náma užili, ale co nás čeká, tak je ta úplná špička dnešního večera a to bude grand finále dnešní, nebo hlavně teda toho zimního semestru celého. Bude to Eiichi, bude to Norvis, jeden z nich si odnese ten custom ovladač od našeho partnera Game Arts. Za chvilku se uvidíme společně se mnou a s Naruťákem, který se teďka ještě někde schovává, ho půjdu najít. A společně vám odkástíme tenhle ten zápas na závěr. Bude dokonce rozhovor s vítězem, takže se ještě máte dneska na co těšit. A doufám, že tady zůstanete u toho a vidíme se za 5 minutek, možná za 10. Unreal Studios, state-of-the-art broadcast quality services. www.unrealstudios.cz. Je čas přestat být jen gamer. Vezmi to na další level. A buď player. Je-li poklikačku za reální miliony, nebo RTS-ko, ze kterého se orosíš až na zádech. Tady nejsou žádný cheaty ani peče. Tohle je pro pravý charaktery. Sbírej opravdový expy a začni quest za novou budoucností. Nejen svojí, ale nás všech. Loudni kde jinde CZ.